them up or laugh them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Takže čau čau lidi, já jsem Ninja Nice a teď jste viděli jakýsi úvod do hry Assassin's Creed 3. Tuto hru jsem dostal na Štědrý den, ale jelikož rodiče byli doma a nechtěl jsem být ve videu nimi vyrušován, tak jsem se rozhodl, že video natočím až dneska. Možná budu kašlat i na ten rozvrh, protože tato hra mě skutečně hodně táhne. Takže dvě videa denně, to by neznělo špatně, záleží jak mě to bude bavit. Už jsem odehrál tak do páté sekvence včera. Akorát potom jsem vždycky už končil a teď jsem se dneska rozhodl to hrát znova a tentokrát to natáčet. Tak, doufám, že budu dobře slyšet, protože jestli ne, tak je to pruser. Docela velký. Nic tak. Co máme dělat? Máme jít prostě tudy rovně. Asi jdeme něco prozkoumávat. Asi. Tuším, že jsme v Americe. V konce. Vlastně celý příběh se asi odehrává v Americe. Tak to je nějaká pokreslená zeď graffiti. A nějakou krávou tady nalevo. Pravo nějakými krávami dalšími. Nebo tur, to je možná, nevím, jelen. Záleží, jestli měli kreslit nebo ne. Tak, vložilo jablko ráje do jakéhosi
kulatého otvůrku. A něco se rozsvítilo. Never once considering how in the world she was to get out again. Co bude uvnitř? Jo. Hustý. Zajímavý je, že mi svítí zároveň tetička tak jablko, takže jednoho bych se mohl zbavit. Čeho ale? No, jablka. Samozřejmě. A. Flešlo mě to. Jak si dál? Se trošku proběhnu, nebo ne. Tak. Co čekáte, že tady budu skákat jako opice? Asi pravděpodobně ano. Tak, menší střih, protože mi někdo volá, napomínám. Tak, teď byl menší střih. A asi se to tady nějak otevřelo. Mluvám se, že jste to neviděli, ale můžete se kouknout třeba na Flygana. Tam, ten to tam určitě má. Nebo na kohokoliv jiného, co točí tyto let's play. Tak. Oni za mnou asi nejdou. Tady je nějaká brána do podsvětí. Nějaká jako... Nějaký tvar. Dobře, budeme tomu říkat tvar. Tvar Kuba. Tak. Vložíme Kubu do čtečky. To hezky světelkuje. Dobrá, nějaká baterka. Baterka svítí. Uj. Pěkně. To bych neřekl, že tolik baterka dokáže. Co takhle skrz to projít? Napadne to někoho? Mně se zdá, že to fakt hrozně řve. Takže nastavení. A dám si... Jsem slepej? Nastavení. Hlasitost. Ano, hlasitost. Minus. Ano. Minus. Jo, jasně. Minus. Trošku plus, minus. Plus. Jasně, to se dá kolečkem, super. Tak dáme na 5, ne? Tak, pěkně. Jas, krev, zapnuta. Vypnuta. A titulky zap vip, jasně. Tak, zpět. Tak, pěkně. Nějaká brána. A. Asi ho napadne projít tou bránou. Nebo taky ne. Klíč. Synu. Sir. Co? Jsi zmaten. Here we go again. Desmond? Co tady je? Že oni mě zase šloupli do animu. Yeah. Že jo. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally you dropped me into the animus instead of, I don't know, making sure I was okay. You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, I... No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. No idea where it is, though. Guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Okay, Desmond. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus.
I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the market. Tak, už se kolem nás generuje prostředí a proběhneme se tady. Hop. Hop, hop. Klas. Pěkně. Okay, Desmond. Hop. Let's practice climbing on these objects. Jasně. Šplhat ještě umím. Hrál jsem Assassin's Creed Revelations. Až na to, že tam si myslím, že ještě musel držet mezerník. Tady už ne, což je docela nezvyk, protože když tady zmáčnete mezerník, tak vyskočí. Prostě ovládání je tady o dost jednodušší než v Revelationech. Což je možná i dobře, možná špatně. Je to vyhovovalo už předtím a teď to je prostě jenom síla zvyku. Tak, to jsem dobře konat akrobatickým během. Wee. That's a constraint. These are optional objectives that raise your synchronization rate. Tak. All right, Desmond, follow the on-screen instructions and kill the two Templars. Killing. Tak, pěkně mrtvej. Ho. Oh. Za stolik to nepřeháněj, kámo. Tak tebe... Ježiši, to... Děláš si srandu ze mě? Tohle je fakt trošku hodně, ne? Sem skočím. Ne! Co se stalo? Nic se nestalo. Les, les, les. Les. Uj, ne! Dobře. Jo, tudy jsem měl jít. Tak, vylezu tudy nahoru. Už to prostředí začíná být čím dál víc... Jak bych to řekl? Čím dál víc detailnější, protože už tady se generují docela i složité... ...budovy. Trošku desynchronizace. Dobře. Tak, už jsem někdo jiný, konkrétně hejtem. Což je ve skutečnosti templář, ale hra vás nabádá, abyste si mysleli, že je to asasin. Což mě docela jako překvapilo, že je to templář. Desmond z toho dostal taky slušný šok, ale to až v příštím díle třeba vám kecám. Ale ten, kdo hrál tuto hru, tak určitě ví, jak to je. Ale tak templáři určitě nejsou zas tak špatní. I když, no, však uvidíte, co ještě provedou. A hejtem je prostě docela i borec. To je to kolem nás docela. Jako? Hm. Jako to prostředí určitě zajímavé, no. Tak, jsme v královském divadle, Covent Garden. Ne, ne, ne. Nemůžete si vzít můj kabát. Tak. To ne, jak ho mohlo napadnout, že by mi šahal na mojí roucho. Já tady nechci být dlouho, jo. Co jich tady dělal? Koukal na operu? Tak, to si děláte srandu, ne? Trošku rychleji. Sorry. Sorry, kámo. Tak. Dobrý. Evening, Haytham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Tak, orlý pohled. Ten je trochu upravený, už tady není takový ten zaměřováček. A mám tušení, že se spouštěl Ečkem. Hm.
minulé verzi Asasínů Revelationech. Tak. Nic. Vstávej. Tak. Jdeme. Tak. Sedni si. Epický. Tak, kudy se tam dostanu? Žebřík, jasně. Žebřík. Nekryj se za tím žebříkem, když to, jo. Neřeším. Úplně nenápadně. Vylezu trošku nahoru. Co si povídáte? No, smrdí, no. Ne, jo, ty máš kukátko. Pěkně. Nic, tak já vylezu zase o patro výše. Úplně nenápadně, nikdo se na mě nekouká, ani sprotější. Ani sprotější. Tribuny, nebo jak bych to nazval. Nevím. Ale jsem tady úplně nenápadně, tyjo. Úplně. Co je tady? Jo, jo, je to pravda, no. Sleduj si víc na mě, nekoukej na tu operu. Jo. Tak. Jo, páčení zámku, to mi nikdy nešlo. Páčil jsem ho jenom podruhý, dvakrát. Tak. Musím pomalu. Dej, mačkat. Super. To prostě musíte úplně pomalu. Tak, tady je takový známý stupánek. Ovšem, tady asi po něm nebude nic to. Tak co, povídáte si něco? Asi ne. Ne! O. Docela nebezpečný tady. Měl by tady udělat nějakou normální cestu. Čemu bys dělají dveře? Asi, aby si někdo dostal tam nahoru. To by dával docela rozum. Každopádně, prostě to tak je. Vypadá to tady úžasně. Tak, hop. Zase to se mnou padá. Já si dím, že se nerozmlátí. Včera mi dneska hraje jako život. No, někomu tady o život skutečně jde. Nejspíš. Vytáhnout. Pěkně. Tak. Dobrý den, pane Angličáku. Jak už prostě víš, že tady jsem. To je pitký fakt. Tam za mnou nějaký kluk. Je mi to líto. I mě. Tak, mám ho zabíjet, já jako on je asasin určitě. Já se poslechnu od peru. Chcipi! Dobře. Budu se chovat teď jako templář, no. Klučino! Ticho buď. Jasný? Tak ti ukážu párek. Tak. Pojďte dámy, hezky. Nebojte se. Ta krev, ta tady vůbec nepáchne, nebojte. Schání, když si to všimnou. No, už si to všimnuli. Zajímavé. Víte ho! To byl on určitě. Ale jak se sem všichni nahrnuli, to by mě zajímalo. Ne,
Tak. Já jsem byl teprve jako v půlce, já jsem nebyl u východu, tak to jo. To jo. Tak to je lehký utéct z těch ložín, jak se tomu říká. To je jednoduchý. Zolajím. Nikdo mě nepozřívá naštěstí zatím. A doufám, že ani nebude. Tak kuk, nic. Hej, jsi normální? Takhle schodit ženu s válcem na hlavě? Dobře, tak zase tak válec to není, ale... Jo, je to válec, tohle je ona. Je to válec. No, možná tomu říkáte klobouka, já tomu říkám válec. Uhni. A tady je lidi, jo. Tudy se mi vcházeli, ano. Mám ten pocit. Tady nám ještě lítají kusy. Kusy stavebnin, řeknu to takhle. Tak. Dovol, uhni. Děkuju. Tak, co tady? Děkuju, pane, že mi dokonce otevřete dveře. Za to vám možná i připlatím. Nudná. Jenom vražda. Všichni se vrhnou hned. Poměrně nudná. Ale tak. Opera. Opera jako taková byla nudná. To uznávám. Ale jinak? Jinak to bylo fascinující, ano. No. Tak. Nevím vůbec, jak bylo natáčen, což je zase moje chyba, že jo. Navíc jsem se ani neudělal nějaký test, jestli mě bude slyšet. A přetáčet to rozhodně nebudu. Přetáčet možná, ale přetáčet ne. To jako, už jsem to jednou natočil, takže víckrát, bohužel, ne. Takže kdyby mě bylo slyšet, tak to znova točit prostě nebudu. Prokáže nám to velkou laskavost. Nebo našim nepřátelům, kdyby to našli dřív. Nenajdou, sám jste se o to prostrahal. Tvoje mluvit, to je hovno. Ne. Mr. Harrison. Gentlemen. How fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command. Although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side... Charles Lee. Well... Zajímavé jméno. I knew our faith in you was not misplaced. We booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Ano, naše loď odjíždí. Brzy, za úplňku. Ne, zasvítání, ano, zasvítání. Donny zasvítání, já jsem nečetl titulky. Já jsem se jen tak zamýšlel, kdy už ukončím nahrávání a začnu natáčet druhý díl. Abyste si měli na co těšit. Možná ho nahraju i dneska, ale aby bych bylo víc, prostě. Tak, a už jsme na loďce. Yes. To je divný zpěv. Druhý den. OK. Takže zatím vám děkuji za to, že jste se koukali na toto video. Pokud chcete mě podpořit, tak zanechte like. Pokud se chcete dívat na videa dál, tak zanechte odběr. Pokud se chcete něco zeptat, tak mi dejte buď soukromou zprávu, nebo ne, mi dejte, nám dejte, máme společný kanál s Lordem. No, prostě, takhle. A prostě tento nás. Buďte věrní Deadfast Gamers. Zatím, čus.